Tak, ahoj, ahoj lidi, to jsme zase my, vítáme vás. Jmenujeme se oba Jirkové a točíme vám let's play. Ano, takže dneska postavit hrad. První se půjdeme najít nějaký prostor na hrad, kde ho můžeme postavit, oddělit ho, prosím tě, posuň. Jo, to bude... Tady někde, tady. Jo, to bude určitě venku, můžeš točit, Jirko. A ven teďka nepůjdem. No to první vememe nějaký materiál a jak se tak díl... to máme na video. No a máme trochu rozbitý krumpáč. Jak jste mohli vidět, naše minulé let's playe byly tak 10minutové, což je u nás normální let's play. My točíme od 5 hodin, takže jsme ještě spalí. No. Ven. A ten barák máme tak u těch kopců postavený, takže to je blbé. Musíme najít nějaké místo, ale my ven moc nechodíme, takže se vám omlouváme, když nenajdeme svůj dům a budeme se snažit se nějak zabít, aby jsme se probudili u svojí postele. Opis souřadnice. Opis souřadnice. Jo. Které? Tyto. Na X-ko, Z-ko. Opiš je sám. No, to vám říct, ten mody výjdou ještě. Neotáčej se, když mluvíš. A i mod vyjde ten, teď to bylo, myslím, u Minecraftu 1.4.7 na ulož to Minecraft 1.4.7 installer Metro. Parádní Minecraft, jenomže to byl jenom na 3 dny, zkušební doba 3 dny, víte. A když si ho updatenete, tak ho máte na pořád. Ale my teď máme originál, hráli jsme si aj s těma skinama. Ale vidíte, hrajeme to na netbooku, takže se nám to pořád laguje, by se dalo říct. No, budeme mít aspoň pár semínek, ať už nezebneme hlady. Že? No. No, teď asi. Co je jas? To je, jak to máš světle. Nedrbej do mě. Jo, vykreslená vzdálenost, tam to máš nahoře. Velká, jo, tu si nech. Ale teď se nám to bude hodně lagovat. No, to se dá očekávat. Ale ne, já si myslím, že je to stejné, ale... Není. Ale je to takové světlejší teď ty bloky. Je. No moc se to nelaguje, ale jako... Je tam rozdíl značný. No, teď jdem najít nějaké místečku pěkné. Kdybych to postavil tady na té hoře, pěkná. Je? Musíme ho rozbořit. No, tak, no, ale nelíbí se mně, jak je tak uřezaná škaredě. Tam se podíváme ještě u našeho baráku, jdeme k našemu baráku zpátky. Ale ty souřadnice, to je dobrý nápad si je opisovat, to já... A nebo to uvidíme na tom videu. Jo, to je jaký ono. Teď určitě no, běž rád teď chvíli. No, to bude. A... No, teď je to taková nuda. Jdem do domu.
jsem se tady v té čestě. Pírko, 2 štípy, truhla. No, teď budeme tady. Já jsem se teď skoro ztratil. Podívám se, jestli nic zatím nepečem. No, takže to video bude trochu nudnější a teď já nemůžu trefit teda ven. Což je takový trochu problém, že nemůžu trefit ven. Velmi se vám omlouvám. Kde tady vlezu zás? Proč vlezu dovnitř, do baráku? Já nevím. Ty jsi to sežral. Už si nevíme ani jedno. No, omlouváme se teď. Tady můj kamarád mi žere moje kokina. No. Už mě sežral všechny. Ty proudy tady vypadají pěkně hnusně. Co tady vypadá pěkně hnusně? Jak jsem měl ty proudy u baráku. Moje mamka volala. Kde jsme? Ty budeš se mnou potom hrát fotbal? Jo. Jo? Já nevím, jestli tě, ale jestli jim to nebude vadit. Ale je blbé, já jsem měl takový Minecraft stáhlý, že když jsem měl zlatou sekeru a normálně jednou jsem ukopl creeper strom a on spadl celý a s listím ze vším. Ale to bylo, teď si nemůžu vzpomenout na jméno. Minecraft, fakt ten Minecraft hraje. No ale jako to se vyplatí. Chci udělat sekerku ze zlata. Nevyplatí vůbec. Ne, ale že jenom jednou usekneš dřevo a všechno se ti skácí. Třeba na creeper stromy se to vyplácí. Ale je nevýhoda, že se zlatým tím krumpáčem nemůžete vykopat nic. No, u mě jsou diamanty cenější než zlato. Asi u každého. No, zlato je dobré jenom na hodinu. Takže jsme nikde nenašli, kde budeme mít hrát. Takže asi tady někde... takže nevím, co byste chtěli dělat v dnešním díle. Napište nám to do komentů. My všechny komenty čteme. Ano, co byste chtěli dělat v dalších dílech, jako, aby jsme tady třeba jenom takto neběhali čas, jak my máme teď. No, takže nám napište do komentu, my uděláme cokoliv. No a do Nedru se chystáme tak za 2 videa budeme... Ne, víc. No, tak za 4 nebo za 5 videí budeme stavět... Možná i víc, nevím. No, budeme stavět bránu do Nedru. A chystáme se na Endermany, uděláme si perly. A uděláme asi konec téhle série, protože půjdeme do Endu za dračíčkem, ale to až natěžíme nějaké diamanty a uděláme si brnění pořádné a je luk a to. Protože s železnou výzbrojí se to vůbec nevyplácí tam mít. No a co, ukončíme to ještě, nebo ještě budeme hrát? Ještě budeme hrát, já toto video chci udělat tak půlhodinové. Natáčíme zatím 10 minut, kolik hodin,
4:30 ráno. Tak co budeme dělat? No, tak my toto video už ukončíme, jsme se rozhodli, Takže tak čau, jo, čau. čau lidi a no ještě vám chceme říct, jestli se vám toto video bude líbit, dejte like, pokud se vám nebude líbit, tak dejte dislike, komentujte a odbírejte a čteme všechny komentáře, takže čau.